Bernard Lawrence Madoff byl americký finančník, který uskutečnil největší Ponziho schéma v historii a během nejméně 17 let připravil tisíce investorů o přibližně 65 miliard dolarů. Byl také průkopníkem elektronického obchodování a na počátku 90. let 20. století se stal předsedou burzy Nasdaq. Ale jak to všechno začalo? Madoff se narodil 29. dubna 1938 v Brooklynu, Ralphu a Sylvii Madoffovým. Jeho otec pracoval jako instalatér, než se svou ženou vstoupil do finančního průmyslu. Bernard Madoff, neboli architekt největšího Ponziho schématu v historii. Bernie získal v roce 1960 bakalářský titul z politických věd na Hofstra University a krátce navštěvoval práva na Brooklyn Law of School. Během studia na vysoké škole se Bernie oženil se svou středoškolskou láskou Ruth, rozenou Alpernovou, a s níž později v roce 1960 založil společnost Bernard L. Madoff Investment Securities LLC. Zpočátku obchodoval s haléřovými akciemi za $5,000, které si vydělal instalací postřikovačů a prací plavčíka. Podle Madoffa se začal prosazovat jako šrotovný tvůrce trhu. Byl jsem naprosto šťastný, když jsem mohl vzít drobky, řekl Fishmanovi a uvedl příklad klienta, který chtěl prodat 8 dluhopisů a většina firem by s takovým příkazem pohrdla, ale Madoffova firma by ho dokončila. Úspěch se nakonec dostavil, když spolu se svým bratrem Peterem začali budovat elektronické obchodní kapacity. Podle Madoffových slov umělou inteligencí, které přitahovaly masivní tok objednávek a posilovaly podnikání tím, že poskytovaly přehled o aktivitě na trhu. Přišly za mnou všechny velké banky a bavili se mnou, řekl Madoff Fishmanovi. Společně s dalšími 4 oporami z Wall Streetu zpracovával polovinu objednávek newyorské burzy a koncem 80. let Madoff vydělával kolem $100 milionů ročně. V roce 1990 se stal Madoff předsedou burzy Nasdaq a tuto funkci zastával i v letech 91 a 93. V určitém okamžiku Madoff přilákal investory tvrzením, že dosahuje velkých a hlavně stabilních výnosů prostřednictvím investiční strategie, zvané Split Strike Conversion, což je legitimní obchodní strategie. Ovšem ve skutečnosti Madoff ukládal prostředky klientů na jediný bankovní účet, který používal k výplatě stávajících klientů, kteří chtěli vyplatit peníze. Výplaty investoval tím, že přilákal nové investory a jejich kapitál. A jedná se o klasický model Ponziho schématu, což znamená přijímání neustálého přílivu nových peněz a zároveň vyplácení dostatečného množství peněz zpět. A to se dělá proto, aby se udrželo zdání nadměrných zisků. Podvod se však nevyhnutelně rozpadl, když se koncem roku 2008 trh prudce propadl a příliš mnoho klientů se snažilo vybrat své peníze. Dne 10. prosince 2008 se ke svým pochybením přiznal svým synům, kteří pracovali v jeho firmě. Následujícího dne ho předali úřadům a Bernie nadále neústupně tvrdil, že jeho synové ani manželka o jeho plánu nevěděli. Podle posledních výkazů měl fond v majetku klientů 64,8 miliardy dolarů. Není tedy jisté, kdy Madoffův Ponziho schémat začal. U soudu vypověděl, že začal na počátku 90. let, ale jeho manažer Frank Di Pascali, který ve firmě pracoval od roku 1975, uvedl, že k podvodům docházelo tak dlouho, jak si pamatuji. Ještě méně jasné je, proč Madoff schéma vůbec prováděl. Měl jsem víc než dost peněz na to, abych uživil jakýkoliv svůj životní styl a životní styl své rodiny. Kvůli tomu jsem to nepotřeboval dělat. Protože legální křídla podnikání byla nesmírně výnosná a Madoff si mohl získat respekt elity Wall Streetu výhradně jako tvůrce trhu a průkopník elektronického obchodování. Madoff Fishmanovi opakovaně naznačoval, že za podvody nenese plnou vinu. Prostě jsem se nechal k něčemu přemluvit a je to moje chyba, řekl, aniž by jasně řekl, kdo ho k tomu přemluvil. Myslel jsem si, že se z toho po nějaké době vyvléknu. Myslel jsem si, že to bude velmi krátká doba, ale prostě jsem to nedokázal. Madoff přičítal část viny svým klientům.
Totiž několik bohatých jednotlivců a řada správců fondů vložilo do Madoffovy firmy obrovské množství peněz a některé z nich byly takzvané napájející fondy, které v podstatě předali Madoffovi ke správě veškerý svůj majetek a majetek svých klientů. Všichni byli chamtiví. Všichni chtěli pokračovat. Já jsem se s tím prostě smířil, řekl Madoff Fishmanovi. A naznačil, že přinejmenším tyto investoři museli mít podezření ohledně výnosů, které tvrdil, že dosahuje. Ovšem, když se klienti snažili vyplatit své investice, Madoff financoval výplaty novým kapitálem, který stále přitahoval díky své pověsti neuvěřitelného výnosu a díky tomu, že si své oběti naklonil. Madoff si pěstoval image exkluzivity a často zpočátku klienty odmítal. Tento model umožnil zhruba polovině Madoffových investorů vyplatit peníze se ziskem. Madoffova věrohodnost pro investory byla založena na několika faktorech. Zdálo se, že jeho hlavní veřejné portfolio se drží bezpečných investic do blue chip akcií. Také tvrdil, že používá strategii collar, známou také jako split strike conversion. To je způsob minimalizace rizika, který chrání podkladové akcie nákupem prodejní opce. A jeho výnosy byly vysoké, 10 až 20% ročně, ale hlavně konzistentní. Ale ne nijak závratné, jinak uvedl deník Wall Street Journal v dnes již známém rozhovoru s Madoffem z roku 1992. Madoff trvá na tom, že výnosy nebyly ve skutečnosti ničím výjimečným, vzhledem k tomu, že akciový index Standard & Poor a S&P 500 dosáhl v období od listopadu 1982 do listopadu 1992 průměrného ročního výnosu 16,3%. Byl bych překvapen, kdyby si někdo myslel, že vyrovnání indexu S&P za 10 let je něco výjimečného. Komise pro cenné papíry a burzy Madoffa s jeho firmou s cennými papíry vyšetřovala a s přestávkami od roku 1992, což mnohé po jeho stíhání frustrovalo, protože se mělo za to, že kdyby bylo původní vyšetřování dostatečně důsledné, dalo by se většině škod předejít. Jedním z prvních whistleblowerů byl finanční analytik Harry Markopolos a v roce 1999 během jednoho odpoledne vypočítal, že Madoff musel lhát a první stížnost na Madoffa podal komisi pro cenné papíry a burzy v květnu 2000, ale regulátor ho ignoroval. A v roce 2005 Markopolos ve zdrcujícím dopise komisi pro cenné papíry neboli SEC napsal: Madoff Securities je největší Ponziho schéma na světě. A v tomto případě nepřísluší oznamovateli žádná odměna od SECu. Takže v podstatě tento případ udávám, protože je to správné. Teprve v roce 2005, krátce poté, co Madoffova firma téměř zkrachovala v důsledku viny odkupů, požádal regulátor Madoffa o dokumentaci k jeho obchodním účtům. Sestavil 6stránkový seznam a SEC vypracovala dopisy 2 z uvedených firem, ale neposlala je a tím to skončilo. Lež byla prostě příliš velká na to, aby se vešla do omezené představivosti agentury. To píše Diana Henriquesová, autorka knihy Čaroděj lží, Bernie Madoff a smrt důvěry, která tuto epizodu dokumentuje. Komise pro cenné papíry a burzy byla v roce 2008 po odhalení Madoffova podvodu a své pomalé reakci na něj pranířována. 8 zaměstnanců bylo potrestáno, ale nikdo z nich nebyl propuštěn. A v listopadu 2008 vykázala společnost Bernard L. Madoff Investment Securities LLC výnosy od začátku roku ve výši 5,6%, přestože index S&P v tomto období klesl o 39%. A jak prodej pokračoval, Madoff již nemohl plnit kaskádu žádostí klientů o zpětný odkup. Proto se 10. prosince Madoff podle výpovědi, kterou poskytl Fishmanovi, přiznal svým synům Markovi a Andymu, kteří pracovali ve firmě jejich otce. Odpoledne, když jsem jim to všechno řekl, okamžitě odešli. Šli za právníkem, ten jim řekl, musíte otce udat. Oni šli, udělali to a pak už jsem je nikdy neviděl. Bernie Madoff byl zatčen 11. prosince 2008 a trval na tom, že jednal sám, ačkoliv několik jeho kolegů bylo posláno do vězení. Jeho starší syn Mark Madoff spáchal sebevraždu přesně 2 roky po odhalení otcova podvodu. V
V roce 2009 byl Madoff odsouzen ke 150 letům vězení a bylo mu nařízeno propadnutí 170 miliard dolarů. Jeho 3 domy a 4 lodě byly vydraženy americkými maršály. Tohle byl Madoffův příběh od akcie v akci. Doufám, že se vám toto video líbilo. Budu rád, pokud nám necháte odběr a zvoneček a těším se na vás zase příště u dalšího videa. Mějte krásný den.